Věci, které si můžete jako řidič číst, spát nebo dělat cokoliv jiného. To je budoucnost automobilové dopravy. Jsou k tomu ale potřeba zcela samostatná auta. A ta zatím žádná firma nevyrábí. Společnost Tesla je ale podle Elona Muska velmi blízko. We will have the functionality for the basic functionality for Level 5 autonomy complete this year. Jednotlivé stupně automatizace udávají, jak moc je vozidlo samostatné a do jaké míry ještě potřebuje lidskou pomoc. Na začátku jsou auta, která se bez řidiče neobejdou. Člověk ovládá řízení, zrychlení, brzdy. Se zvyšující se úrovní automatizace je člověk ale potřeba stále méně. A při jízdě v autě čtvrtého stupně, s automatizací čtvrtého stupně tedy, už nemusí ani řídit. Vozidlo je samostatné za specifických podmínek. Auta pátého stupně už jsou zcela autonomní a lidskou pomoc nepotřebují. Vůbec. O tom, co znamenají jednotlivé úrovně automatizace a jaká je budoucnost autonomních aut, se teď budeme už bavit s Václavem Jirovským z Ústavu bezpečnostních technologií a inženýrství ČVUT v Praze. Dobré ráno. Dobré ráno. Zeptám se vlastně rovnou, co auta těch jednotlivých úrovní umí a které ty technologie už jsou vyvinuté, když se bavíme o tom, že se ta budoucnost možná blíží. No, řekněme to takhle, ty auta, nebo respektive ty skupiny těch vozidel, nebo respektive skupiny systémů se dělí do 6 kategorií, začínající kategorii 0, což je něco, co známe dneska v podstatě z jakéhokoliv auta, do které se teda řadí všechny ty systémy, které nemají aktivní vliv na chování vozidla, do toho řízení vlastně nezasahují. Až teda po tu úroveň 5, kterou jste zmínili, což jsou systémy, které jsou schopné jet po silnici za podmínek, za kterých je schopen jet průměrný řidič. Tak to je to specifikováno. Takže třeba, když to vozidlo dojede do Vánice, kterou se zhodnotí, že průměrný řidič nebude schopen jet, tak to vozidlo také jet nemusí a počká, až ta Vánice přestane. Je tam takový, řekněme, v současnosti se používají systémy úrovně 1 a 2, to jsou systémy, kdy vozidlo řídí buď takzvanou podélnou dynamiku, neboli tedy směr vepředu, dopředu, dozadu, to je třeba adaptivní tempomat, nebo úrovně 2, což jsou systémy, které řídí jak tu podélnou, tak příčnou dynamiku, tedy je to, řekněme, třeba adaptivní tempomat, který je schopen udržovat jízdu v koloně i v případě, kdy ta kolona nějakým způsobem zatáčí. Pak je tam taková sporná úroveň, což je úroveň 3, ve které se v podstatě řidič vozidla běžného stane testovacím řidičem, protože tato vozidlo je schopné jet víceméně kdekoliv. Nicméně řidič musí být připraven na to, že vozidlo zahlásí chybu, že není schopno pokračovat dále v jízdě a musí být okamžitě schopen předjít řízení. Adaptivní tempomat už je poměrně běžně k dostání. Jak jsou na tom ale ty úrovně, které jste zmiňoval dále, ty 2 a 3, v kterých zemích třeba už tohleto funguje? Ta úroveň 2, ta je běžná právě především pro to pojištění v koloně nebo pro nějakou automatizovanou, částečně automatizovanou místu po dálnici už řekněme několik let u těch vozidel nejvyšších tříd dneska. Ta úroveň 3, ta v podstatě dostupná není nikde a jsou automobilky, které ani nechtějí, respektive výrobci, kteří nechtějí do této úrovně vozidla ani systémy stavit, protože právě se obávají toho, že vlastně z toho řidiče udělají jakéhosi testovacího jezdce, který na to vůbec není trénovaný. Takže tam jediná, řekněme, taková kategorie, o které se uvažuje, je kategorie profesionálních řidičů, kteří musí procházet nějakým pravidelným tréninkem, protože řekněme, ten trénink by se nějakým způsobem upravil, tak aby byli schopni pracovat s tímto systémem. Co všechno by potom bylo potřeba k tomu, abychom se mohli už bavit o skutečně plně autonomním autě? Co všechno k tomu ještě v tuhle chvíli chybí? No, záleží na tom, jak autonomní auto bychom chtěli. Budeme chtít auto autonomní, který, řekněme, samo zaparkuje na parkovišti, prostě vystoupíte z něj někde na začátku toho parkoviště a pak teda to auto necháte samo zaparkovat, tak tam ty technologie jsou v podstatě hotové, protože je tam vlastně spousta času na to řešit jakoukoliv problémovou situaci, protože to vozidlo se pohybuje hrozně pomalu. Dále je možné právě nechat to auto řídit alespoň částečně třeba v dálničním provozu do určité míry hustoty, do určité míry počasí, do určité míry kvality té vozovky a značení a tak dále. Takže
řekněme, tyto jednoduché systémy, kterými my tady řekněme automobilky dost často používají jako svůj takový marketingový přednáku, o tom, co teda vlastně dělají, co na tom technologicky vyspělé, tak tohle to se je vidět na silnicích dnes. Já se na to ptám i proto, jestli vlastně se dá očekávat, že Elon Musk dodrží ten termín, který si sám stanovil, že do konce roku bude mít Tesla hotové základní funkce plně autonomního vozidla. Zkrátka přesně jak jsme říkali, řidič si může číst knížku, když to přeženu, může usnout a stejně dojede do cíle. No do určité míry ano. Dá se říci, že to možné je, samozřejmě prostě ty technologie jsou, ale je to v určitém prostředí. Třeba ve Spojených státech je ten silniční provoz naprosto odlišný od toho, co se, jak se jezdí v Evropě nebo jak se jezdí v Ázii. Takže ty vozidla v Americe na velké části komunikací budou schopny jet tak, jak Elon Musk jako říká. Nicméně ve chvíli, kdyby z toho poslali prostě do nějakého provozu v Evropě, tak to bude naprosto ztracené. To je i případ současnosti, kdy vlastně Tesla nabízí vlastně autopilot pouze pro Ameriku, takové té nejvyšší úrovně, ale pro Evropu to není povolené, protože prostě jsou tady i další překážky, které to neumožňují, jako třeba právní překážky a tak dále. Takže jedna věc je ta reklama, kterou řekněme Elon Musk umí velice dobře, ale druhá věc je, v jakém prostředí to bude probíhat. A řekněme jako demonstrační projekt nebo ukázku, to samozřejmě v dispozici asi bude mít v tom termínu, ve kterém teda říká, protože prostě ta technologie bude specifikovaná pro velice určité případy, situace a tak dále. A pokud udělá to, co třeba udělalo Volvo, že řekne, že bude odpovídat za všechny škody, které se způsobí, tak je to další marketingový tah, protože pro ty automobilky to není zase tolik peněz, řekněme, co vyplatí bohužel těm lidem, kteří si třeba nepřežijou případnou srážku, kterou ten systém může způsobit, tak jako neobávám se toho, že by něco, řekněme, nepustil, nemyslím si úplně do toho termínu, ale prostě řekněme, že by během toho příštího, předpříštího roku určitě. Ještě poslední věc, z toho, co jste říkal, se to dá odtušit, ale i z toho srovnání tedy Evropa, Amerika, Asie, ale přesto, jak daleko jsme podle vás od používání plně automatizovaných aut v praxi a jak daleko jsme od něj my tady v Česku? Já bych tu otázku asi položil jinak. Já bych si ji položil tak, jestli to vůbec potřebujeme. Pokud se podíváme řekně na spolehlivost člověka, třeba z pohledu toho, jak často bourá, tak zjistíme, že v podstatě člověk je nespolehlivý na 5–10 tisícinách % své dráhy, kterou ujede. Což je strašně maličko a v podstatě neznám technický systém, který by byl tak spolehlivý vlastně jako člověk. Ta doprava je velice nedeterministický systém, takže to je znamená systém, ve kterém je potřeba prostě nějaké alternativní řešení hledat neustále, nedá se plně popsat. Takže bych to viděl spíš tak, že v situacích, které jsou jasně determinovány, neboli tedy právě třeba ten dálniční provoz, dodržíme tam stálou kvalitu značení, stálou kvalitu silničního povrchu, tak pak si myslím, že ta doba je relativně blízko. Nicméně pokud se budeme bavit o nějakém plně autonomním vozidle, to, co známe ze sci-fi filmu, tak to je doba, o které opravdu nemůžeme dneska mluvit. Spousta obelečka 2035, před 5 lety to bylo ještě 2025, před 10 lety to bylo 2020. Takže je to něco, co je prostě stále v tom horizontu a stále se to vzdaluje, ale pořád je to dobrý marketingový tah, takže se to používá, ale jako je to hezká hračka samozřejmě pro nás inženýry. Nicméně si myslím, že v současnosti, podobně jako elektromobilita, je to prostě jenom reklama, na kterou lidi slyší a je to hezké dílé, takže proto se to dělá, ale jinak to praktické užití není a nevidím až tak velké, ten zásadní změna, která měla nastavit v podstatě organizaci dopravy, ale autonomní vozidla v podstatě ty problémy, které dneska doprava má, nevyřeší. Říká Václav Jirovský z Ústavu bezpečnostních technologií a inženýrství ČVUT v Praze. Děkuji vám, hezký den. Tak děkuji, naschledanou.